Takže pojďte přivítat obě mužstva, který se už přichází na hrací plochu. Jako jste střední popadnili, tak domácí tým Sparta Chrastava. Desítku Dominik Wolf, jedenáctku David Smola, čtrnáctku Míša Rozmajzl, sedmnáctku Filip Henzel, osmnáctku Libor Uzel, čtyřadvacítku Jirka Steiner, kapitán mužstva a sedmadvacítku Lukáš Suk. Já skočím pro to pivo teda, jo? Příprava na trénink. Jo?